Vítám vás u nové série videí, které by měly vycházet každé úterý a čtvrtek. V těchto videích se budu zaměřovat na přehled podstatných událostí ovlivňujících kryptoměnový trh, a to jak ze zpětného zrcátka, tedy toho, co se událo, tak i s výhledem do budoucích dnů, tedy to, co bude a na co se dívat a jak se na to připravit. Hodně bych se chtěl zaměřovat na smart money a vůbec jejich pohled na současný trh. S tím ohledem můžete pod každý video psat do komentářů tokeny a coiny, které vás zajímají z pohledu držení například těch smart money, a na konci každého videa bych se podíval na vybrané coiny, jak to s něma vypadá. Současně bych poprosil, abyste trošku odlídli od vizuálu mých videí. Nemám ambici být nějakým youtuberem, ale chci vám předat podstatný obsah, který vám může přinést nějakou přidanou hodnotu, a na tom vizuálu budu pracovat až následující týdny a uvidím, kam se s tím dostanu. Tak pojďme rovnou k věci. Nejdůležitější událostí posledního dne bylo CPI, tedy spotřebitelská inflace v USA, na kterou se čekalo hodně z pohledu sentimentu trhu, protože po pátečních silných datech trhu práce se dokonce naceňovalo to, že by Fed nemusel v tomto roce vůbec snižovat sazby. Nicméně podstatný je i ten pohled přímo z inflace, tedy CPI, a tam ty data dopadly lépe, než se očekávalo. Bylo tam teda z pohledu toho ročního CPI nárůst oproti minulému měsíci, nicméně bylo to pořád v odhadech, a především ta core CPI na měsíční bázi rostla o něco méně, než se předpokládalo, což bylo pozitivní. Tyto data je potřeba dát do kontextu předešlého dne, kdy vycházely PPI, teda průmyslová, teda production inflace, a tam ty data dopadly velmi dobře, trh vlastně zareagoval pozitivně už na ty první data, a ty CPI jenom podrželi tu změnu toho sentimentu. Pokud se podíváme na Moody's data, tak právě sentiment začíná se přecházet z risk off zpátky do risk on. Proč o tom mluvím? Pro kryptoměnový trh je potřeba, aby ten trh byl v risk on náladě a co nejvíc, aby ty trhy byly de facto neutrální a dali prostor pro růst tomu kryptoměnovému trhu, který potřebuje opravdu stabilitu. Podstatný, jak už jsem říkal, to bylo i z pohledu právě výhledu Fedu a snižování sazeb, což dopadá na výnosy bondů, který v posledních týdnech výrazně rostly. Dostali se právě na úroveň až 4,8% na těch desetiletých dluhopisech. Z toho titulu i síla dolaru a jeho dolarového indexu velmi rostla, protože zbylé centrální banky na světě de facto boj s inflací už uzavřeli a snižují výrazně sazby, což právě má dopad na sílu dolaru. Otočka teda tady byla. Osobně očekávám, že pokud nepřijdou nějaké super výrazné data, které by měnily situaci v následujících týdnech, tak bychom se mohli dostat zpátky na těch 4,48, a tam by to nějaký čas mohlo být, než přijdou další podstatná inflační data, respektive data z trhu práce. Pokud se podíváme na to, co se událo přímo už na kryptoměnovém trhu, tak největší nárůst za posledních 24 hodin měl virtual ekosystém, k tomu si řekneme ještě dále. S tím teda jenom, že tady načnu to, že vlastně AI agenti a konkrétně ten virtual ekosystém v posledních týdnech zažíval hlubokou korekci de facto od začátku nového roku, a díky těm datům na finančních trzích
našli své dno a mohli se výrazně odrazit. Zajímavostí je taky na třetím místě Litecoin, u kterého proběhla zpráva, že jeho ETF je asi nejvíce pravděpodobné ke schválení v následujících měsících. Současně zajímavý je ještě Sonic, který v posledních dnech probíhá delisting Phantomu, jeho předešlého tokenu na centralizovaných burzách jako Binance, Bybit a podobně. A nově zalistovávají právě Sonic. Z posledních coinů, co bych tady ještě z toho top přehledu zmínil, tak je určitě XRP, který zaznamenal svý all-time high. A z těch major coinů se jedná určitě o nejsilnější coin v posledních týdnech. Jako jediný de facto v tom propadu trhu v minulých týdnech nezaznamenal nějakou ztrátu, ale naopak růst a hlavně růst proti svým hlavním konkurentům, jako je Ethereum, jako je Solana a podobně. Pojďme se podívat přímo na přehled událostí, co se stalo. Tak to, co už jsme naznačili, Bitcoin velice dobře reagoval na data spotřebitelské inflace. Na chvíli překonal $100,000. Současně přišla zpráva, že americká vláda vrátí Bitfinexu bitcoiny, které zadržovali po hacku této kryptoměnové burzy. To si myslím, že je spíše neutrální zpráva, která zatím nic neovlivňuje. Podstatnější je to, co bylo víceméně jasné, že kryptoregulace pod novou Trumpovou administrativou přijde určité promyšlení toho, co dál a jak to upravit, s tím, že přijde i určité přehodnocení současných kauz, které vedou proti různým kryptoměnovým projektům. Informace, co přišly, tak byly především v tom smyslu, že by měly pokračovat v kauzách, které byly vyloženě podvodem a skemem a měly za účel okrást spotřebitele, respektive retailové investory, ale upustit by se mělo od těch kauz, které byly na základě de facto nejasné regulace. Různě právě to, jestli něco je cenným papírem nebo není, a tam by se ty kauzy asi měly ukončit a mělo by se počkat na to, jakým způsobem se vyvine ta regulace. Jak už jsem naznačil dříve, XRP šlo na all-time high. Především je to z důvodu právě té změny americké administrativy. S tím, že Trump by měl ukončit ty soudní spory. Nicméně právě SEC ještě na poslední chvíli se odvolalo v části kauzy proti XRP. To, co jsem taky naznačoval, tak právě AI agent sektor měl hluboké ztráty v minulých týdnech, která krom DeFi sektoru, který je taky podsektor právě AI agentů, tak teď poslední 2 dny zažil silný bounce, spousta těch významných coinů se dostala na svý all-time high, přestože byla v hlubokém propadu ještě před 2 dny. Mluví se taky hodně o bitcoinových strategických rezervách. Toto není jediný stát, který to navrhoval, ale už je více států v USA, které do toho chcou jít na vlastní pěst a nečekat na nějakou tu federální rezervu. Dále Saga oznámila partnerství s Virtualem a Eliza Labs s tím, že pracují teda na vlastní infrastruktuře pro AI agenty. A poslední významnou událostí tady v tomto přehledu byl vydán checker na nový airdrop JUP tokenu, teda Jupiteru. Takže mrkněte, jestli vám něco za obchodování na Solaně přistane pak na peněžence. Pojďme se podívat ještě na konkrétnější zprávy, které tam nebyly. Nejvíc mě zaujalo Virtual Ecosystem oznámil buybacky za obrovský peníze na jeho ekosystém. Je to, o čem jsem mluvil v posledních měsících hodněkrát. Virtual má specifický, velice geniální
geniální tokenomiku s tím, že z každého prodeje přes jejich partnerský DEXy, respektive agregáty, si berou určité fíčko a to fíčko teď používají na buybacky těch tokenů, které se nakupovaly. Pokud se podíváme konkrétně na ty hodnoty, které tokeny budou nakupovat, tak je to v řádech jako desítek milionů. A nejlépe na tom je Game, Convo, AXTB, samozřejmě Sequoia. Je to samozřejmě, čím déle ten token byl na platformě virtuálu, tím dostane větší alokaci s tím, že tam bylo kdyby větší volumu za tu dobu, kdy se to tradovalo. Zajímavé je to i z toho pohledu, že spousta těch tokenů dostala obrovskou alokaci, třeba tak vysokou alokaci, jako je třeba jejich současný market cap, takže včera většina těch tokenů už vystřelila a nečekala de facto na to, až začnou ty buybacky, protože ty buybacky budou probíhat v průběhu následujících 30 dnů, dnes se začíná a budou to postupně nakupovat po menších částkách, takže de facto je logický, že ten repricing těch valuací těch tokenů proběhl už včera. Těžko dneska už spekulovat na to, kterému tokenu to nejvíc pomůže, protože včera už ty první pumpy naznačily, který to je. A teď už de facto spekulujete pouze na to, jak se ten token povede po té vlastní ose. Další zajímavou zprávou byl, že EMP staví svůj hlavní pool na base chainu, prozatím byl na Ethereum mainnetu a Arbitrum a ve spolupráci s Aerodronem vytvoří svůj pool právě na base chainu. A je to něco, o čem jsem třeba psal včera v denním souhrnu, že Arbitrum de facto ztrácí půdu pod nohama. EMP byl de facto největší token z AI sektoru, takže přichází o tady ten nový cool sektor, protože většina toho obchodování bude probíhat právě na base chainu. Myslím si, že Arbitrum by mělo velice rychle zapracovat na tom, aby se dostalo zpět do pozice už ne lídra, ale aspoň nějaké bety vůči base chainu, protože base chain ho naprosto zdemoloval, co se týká všech těch klíčových narrativů, jako jsou memečka, jako je AI a de facto i co se týče DeFi. Myslím si teda, že pro EMP to bude mít pozitivní vliv a bude to mít pozitivní vliv i pro celý ekosystém. Další zprávou bylo vyhlášení výsledků Solany AI hackathonu. Tady se čekalo u mnoho projektů na to, jak dopadnou. Nejlepším projektem byl The Hive a jejich token BUS. Současně zajímavým ve výsledku byl pro mě i Neur, který třeba například držíme ve skupině ve větší míře. Ten v té hlavní kategorii má pouze čestné zmínění, nicméně vyhrál kategorii Agent Kit Tracked, top 5 nejlepších integrací, takže tady byl v těch top 5. Myslím si, že pro ně to byl úspěch, nicméně The Hive de facto se to u něho předpokládalo, že bude vítězem, takže už to možná víceméně bylo naceněný do ceny toho tokenu, nicméně v případě poklesu ceny tokenu BUS, který je právě tokenem The Hive projektu, tak by to mohlo být dobrý vstup, protože se jedná o jednoho z lídrů toho nového směru AI agentů a to je DeFi. Takže tady ještě máme nějaký přehled, tady Neur byl dokonce druhý v další kategorii. Pro ty, které to třeba víc zajímá, které projekty se účastnili, tak doporučuji tady ten Goat Index AI, kde je právě přímo kategorie pro projekty, které se účastnili toho Solana hackathonu a vidíte tady právě jejich mindshare na sociálních sítích, ten The Hive měl nejsilnější
už před těma výsledkama a čekalo se tam, že budou mít velký úspěch. Tak, pojďme se podívat teďka na nákupy Smart Money, na Chain Edge, nejzajímavější nákup AV. Před příchodem Trumpa a jeho administrativy dává určitě smysl nakupovat ty velký DeFi protokoly, jako třeba AV právě. Takže to určitě s tím souhlasím. Prodeje Virtualu Array, tady určitě se realizovaly zisky po tom obrovském růstu, který minulý 2 dny přišel. Nicméně Virtual za posledních 7 dnů má pořád velký nárůst u těch velkých holdings. Pokud se podíváme na Solanu, tak tady stejně prodeje ARK, jakože jedno z nejvíce rostoucích AI coinů. A nákupy asi nic vyloženě zajímavého. Ten tank se v poslední době hodně nakupuje napříč platformama. A to asi bude z tohoto pohledu všechno. Podíváme se rovnou na Nansen. Tady opět tank, na to se možná podívat. Pěkný růst. Jinak spíše tady byly nový launche. Určitě Anon, ten sice hodně vyrostl a nedal de facto žádnou šanci pro dobrý vstupy teďka už několik dnů, tak v případě korekce možná dobrý vstup. Stejně AV, taky nákupy. A tady třeba Kudai, to je, jak jsem mluvil o tom EMP ekosystému, tak Kudai je jejich největší a asi nejslibnější AI agent. Takže možná tady tím tady se podívat i na tuto část sektoru. Pokud bychom si zadali třeba jenom právě ty AI sektory, tak máme tady ten Anon a ten tank, tam bych se asi podíval teďka. Ostatní zatím úplně to není zajímavý. Podíváme se na naše trackovaná data. První 2 nákupy za obrovskou částku Mates. Díval jsem se na to, další AI Launchpad. Nepřišel jsem na to, v čem by měl být nějak výrazně zajímavý oproti tomu, jakou už dneska má valuaci, takže si nemyslím, že to by bylo nějaká dobrá investice. ARK vysoce akumulovaný. Jedná se o jeden z těch novějších AI ekosystémů, takže tam se možná taky ještě dívat na další potenciální růst. I když už 451 milionů market cap mi přijde dost. Současně se ještě nakupovali memečka jako Giga, FFOG. O tom jsem psal včera v denním přehledu. A ještě možná ten Mobi, to jsem taky psal ve včerejším přehledu, je to něco výš, než to bylo včera. Taky nový agent. Tak podíváme se ještě tady. Asi nic vyloženě zajímavého. Podíváme se ještě na prodeje. Největší prodeje na AI16Z. Realizace zisku po tom růstu určitě, to samý AI XBT a Fartcoin. Takže tady asi není taky nic vloženě překvapivého. Je podstatný si uvědomit, že spousta těch trackovaných valetek je v těch AI projektech velice early a ti, co nakupovali třeba ještě tady ten dip, tak prostě realizují teďka zisky, i když už jsou třeba 20-30% up oproti nákupce, tak pro ně už v takových objemech jsou to velice zajímavé peníze a proto realizují zisky. Pojďme se podívat teďka už na přehled toho, co nás čeká v následujících dnech. Určitě velice podstatný, už jsem to zmiňoval v minulém videu, Ondo bude otevírat unlock většiny nebo velké části své supply. Momentálně Ondo bylo strašně přešortovaný, nevím, jaký data jsou tam přesně teď, ale bylo extrémně přešortovaný, protože každý spekuloval na tuto událost, ale to je právě ta chyba, kdy spíše
ten graf bude mít potenciál pro nějaký short squeeze a ten pokles přijde až později, takže prosím teď úplně nešortovat a počkat si na lepší příležitost, protože pokud nějaká příležitost je zjevná pro všechny, tak už se na ní většinou nedá vydělat. Jinak z nových událostí asi nic úplně zajímavého. Podíváme se ještě na přehled událostí, co se týče makra. Tento týden tady budeme mít ještě, respektive dneska, retail sales a claimsy. To jsou ještě v celku významná data, nicméně nevím, jestli to má potenciál nějak výrazně srazit ten současný trh. Současně ještě GDP v Číně bude velice podstatný, ale spíš to bude dokreslení celé situace současného trhu. Takže uvidíme, jestli to dokáže právě překlenout do té spořádané risk-on vlny. Protože příští týden, pokud se podíváme na příští týden, tak těch dat je tady dost málo. Zvláště s tím, že v pondělí je státní svátek v USA a současně inaugurace Trumpa, takže to bude asi nejpodstatnější událost tohoto týdne. Zbytek už jsou sice třeba 3hvězdičkový zajímavý makrodata, ale pokud tento týden v tom sentimentu uzavře kladně, tak si myslím, že tyto události nebudou mít na to ho nějak výrazně srazit do kolen. Takže minimálně týden bychom mohli mít klidnější a krypto by mohlo mít čas pro ten svůj růst a až ten následující týden by mohly proběhnout nějaké další události, které by mohly srazit sentiment toho trhu, pokud teda nepřijdou nějaké neočekávané zprávy. Takže to je za mě asi dnes vše. Pište do komentářů vaše nápady na coiny, na který se chcete podívat z pohledu smart money, můžeme se na ně podívat konkrétnějc. Vždycky bych věnoval pak na konci videa ještě dalších 15 minut tady tomuto a potkáme se tedy příští úterý. Tak zatím čau.